Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Manipulace a zneužívání moci, to je veliké téma posledních let. Zajímalo mě, jak to funguje psychologicky, a tak jsem se o tom pobavil s psychoterapeutkou Norou Vláškovou. Každý z nás má v sobě dobro i zlo. Každý umíme manipulovat, každý nějak umí uplatnit vliv. I oběť má svoji sílu. Takže jak to funguje a kde se to v nás bere? Toto je talk show zvaná Houseboat a já jsem Petr Horký. Vítejte u mě. K tomuto videu jsme udělali i bonusovou část, která je k dispozici na herohero.co/Petr Horký jako video i jako audio podcast. Konec konců jako vždycky. Navíc ještě dodávám informaci, že na stránce socrato.cz, psáno socrato.cz, najdete velký seminář Nory Vláškové o fungování lidské psychiky. A teď pojďme na výpravu do našich duší a do hlubin, kde vládne naše touha pomoci a vlivu. Milá Noro, vítám tě na Houseboatu, teď už vlastně myslím u třetího natáčení Houseboatu. Ahoj. Ahoj. Já si s každým podávám ruku. Ahoj. Jsme na vodě, tak ahoj, to je správně. Já jsem se zařekl, že už se nebudu vracet k věcem, jako jsou dezinformace, jako je válka na Ukrajině, jako je covid, ale stejně, když jsme se spolu tuhle nedávno bavili, tak jsem došel k tomu, že bych moc stál o to, abychom spolu jedno povídání natočili. A to je povídání o tom, jak to funguje psychologicky, aby člověk někoho ovlivnil, aby někdo někomu podléhal, aby si nechal něco nabulíkovat, neříkám nakecat. A jak to vlastně s tou manipulací je z hlediska jako fungování lidské psyché. A ty jsi na to nesmírně zajímavě odpovídal. Tak do toho rovnou jako skočíme, nebo to nějak uvedeme? No, tak všimla jsem se v terapiích vlastně, že v poslední době lidi s tím přichází, že v každém časopise si najdeš 10 znaků manipulátora a většinou tam poznáš svého přítele nebo přítelkyně. A v podstatě kohokoliv. Takže bych to tak jako nedémonizovala. Vlastně každý z nás se snaží nějak manipulovat, děti se snaží nějak nás ošálit, něčeho dosáhnout vlastně. Takže samo o sobě to, že to člověk nějak jako zkouší třeba ve vztahu na toho druhého, není nic strašného, jo, že to je spíš o tom, aby jsme se bavili, jak spolu komunikovat přímo a tak dále. Takže určitá manipulace vlastně je přirozená jakémukoliv lidskému chování, jako mezilidskému chování. Jo, to je jako dítě, když říká, a když si udělám ten úkol teď, můžu se pak dívat na televizi? Jo, jakože to zkouší, jo? Tak můžeš říct jako dobrý pokus, ale nemůžeš, jako, jo, nebo jo, jakože vlastně třeba u dětí, když manipulujou, tak je dobrý je za tu manipulaci jako netrestat, ale vlastně odhalit to, říct, hele, dobrý pokus, malem si mě dostal, ale nemůžeš, jo. Takže vlastně je to nějaký jako způsob, který vlastně jako zkoušíme, zvláště to známka nějaký nedospělosti, kde se snažíme třeba zmanipulovat nebo obejít nějakou autoritu, když jsme děti. Že ten, kdo manipuluje, projevuje jistou nedospělost. Takhle to je míněno? Manipulace je nepřímé chování. Já chci toto, umím to říct, tak to řeknu. Neumím to říct, tak vytvářím nátlaky, kličky, motivace, přesně, zátočiny, přesně, aby to dopadlo tak, jak já chci. Přesně. A to je projev jisté nezralosti. Přesně tak. Takže protože vlastně člověk musí být dost silný na to, aby si ustal to, že to řekne přímo. Ano. Jo? Takže a ty ses mě ptal, Ukrajina, manipulace, o tom, jak ovlivnit lidi, jak to vlastně funguje, proč lidi, zdá se nám, věří úplným nesmyslům. Tak já bych asi začala od začátku, jak je to vlastně možný. A překvapivě to moc nesouvisí s rozumem. Jo, a ještě jenom předešlu, že i my, co si myslíme, něco se zdáme tomu druhému táboru, že věříme strašným nesmyslům. No, že to je právě na všechny strany. Takže prosím všem, kteří právě se na to díváte, já to se snažím u těch videí vždycky opakovat a pak mi tam stejně trolové píšou. My teď nemluvíme o tom, jestli Putin je hodnej nebo zlej, nebo jestli Zelenský je hodnej nebo zlej. My se bavíme, jak obecně psychologicky funguje manipulace. Přesně tak. Takže začneme u vývoje osobnosti. To jsou v podstatě tři stádia vývoje vědomí. První je dětský. To, co chci, na to mám nárok. A použiju všechno pro to, abych to dostala. Jo, jako dostanu záchvat u pokladny v supermarketu, protože chci lízátko.
Jo? Někdo v tomhle stádiu zůstane. Pár lidí mě napadlo. A věřím tomu nároku. Jo? Jo. Druhý stádium vývoje a autoritativní. Věřím tátovi, škole, později televize, politické straně, trenérovi. Prostě někdo, nějaká autorita určuje, co je pravda. Jo? A to mi pomáhá vlastně nějak formovat ten svůj světonázor. Jo? Je to stádium, který v normálním standardním vývoji končí pubertou. Jo? Kdy se dostanu do protestu. Jo? Dělám schválně přesně to, co ty nechceš. Jo? Ale vlastně jsem ne tvoje kopie, ale tvůj negativ. Jo? Ještě to nejsem já, ale už jsem ne ty. Přesně tak. A teprve po průchodu tímto stádiem přichází autonomní stádium. Přeskočit to nejde. Stejně a si tím člověk musí projít. Musí se tím projít, protože v tom autoritativním stádiu se učíme. To jsme děti. Dostáváme hranice, učíme se dovednosti, užitečné návyky. Někdo v něm zůstává, protože je to pohodlnější. To autoritativní stádium je právě, ale já jsem ty židy vraždit musel. Jo? Takže autonomní stádium, což bych řekla, že je dospělé vědomí, je já volím, co je dobře a co je špatně a nesu za to zodpovědnost. A hlásím se k té zodpovědnosti. Takže například já jsem schopná přejít na červenou, když nic nejde a nemám s sebou děti. Když mám s sebou děti, nepřejdu. Jo? Ale já volím, kdy udělám tohle a kdy udělám tohle. Jak mě napadá, že někdo třeba řekne, ale to je pokrytec. Ne, to nemusí být pokrytec. No, já se k tomu přiznám. Jo. Já neříkám, já to dělám vždycky správně. Já řeknu, no, někde to udělám takhle. Pospíchám, nemám s sebou děti. Prostě v tu chvíli to unesu. Jo? Nemusím jednat otrocky podle pravidel. Jo? Jako když nemám brejle, vidím v galerii obraz, je tam špagát, unesu to, že ho přelezu a podívám se tam, chápu, že mi někdo může přijít vynadat. Jo, jako ale já zase vím, já ho tam nejdu zničit, ten obraz. Ale a mám důvod, proč jsem porušil ta přesně pravidla. Přesně tak. Tohle stádium je specifické tím, že používám kritické myšlení. To znamená, že já vyhodnocuju, co je dobrý, co je špatný, co udělám, co mi za to stojí. A tu odpovědnost nesu já. Je to například příklad z Bible Judith a Holofernes. Jo, tuším, že byla prostitutka, která zabila tyrana a zachránila město. Jo, takže zabít tyrana, zabít člověka není dobrý, ale je to menší zlo. Vyšší princip Jandrda, vražda na tyranu není zločinem. Tak, ale unes to. Jo? Unes, tasně. Tak, a teďka vlastně žít v tomhle stádiu, v stavu té autonomie, vůbec není jednoduchý. Jo? Protože ty nemůžeš říct, oni mi to řekli, nebo ten blbec to po mně zase chce. Jo? Já plně zodpovídám za svůj život, jo? Takže neustále musím vyhodnocovat, hledat nějaké svoje chyby. Jo, a když se mi něco povede, tak pravda, můžu být hrdý, já jsem tam došel, ale vždycky, když se mi něco nepovede, což v tom životě je vždycky častěji, si musím říct, já jsem to udělal blbě. Přesně tak. Takže hodně lidí zůstává v tom autoritářském stádiu. To znamená, ráda se vzdám své autonomie. Jo, tady pro někoho pracuju, ten mi dává úkoly a já svoji hodnotu spojuju s tím, jak jsem za ty úkoly odměňovaná. Jo? On mě třeba chválí za to, třeba se mu hodí, že jsem servilní a nesamostatná z nějakého důvodu. Jo, ale já mám pocit, že to vlastně je správně. Jsem za to chválený, takže v jeho očích jsem obstál. Přesně tak. Takže jsem určitě dobrý. Přesně tak. Jo, takže vlastně vzdát se té autonomie je, nebo k ní vůbec nedospět, lépe řečeno, je vlastně pohodlný. Já odevzdám hlas nějaký politický straně, která mi slíbí, že za mě všechno zařídí. Když nezařídí, můžu na ně nadávat. Mám nějakýho šéfa. Rozumíš? Určité stádium takového bezpečného utrpení. To utrpení není veliké, je tak jako trošku to, co mě zlobí. Ale já za to nikdy nemůžu. Tak, to je jejich vina. Tak, přesně tak. Jo. Tady se trošku dostáváme k tomu Rusku.
kde ten ruský duch není přátelský té autonomii. Já se omlouvám. Teď prosím, již jsme opustili teoretickou rovinu a přecházíme ke konkrétní rovině, kde my dva máme poměrně kritický pohled na Rusko. Snažte se to odfiltrovat, trolové a ostatní, protože ta psychologická dynamika v pozadí, jako ilustrovaná tím Ruskem, je zajímavá. Já jako normální lidi věřím, že se smějí, no, ale mě děsí, kolik lidí prostě mohli v těch komentářích se fakt jako si to vyloží po svém. Opravdu, a někdo vlastně, pokud si ten člověk, který není autonomní, neříkám, že to je špatně, protože někdo je v tom šťasten, tak ten svět prostě vidíš jinak. A chceš ho vidět jinak. Jo? Protože někdo se té autonomie vyloženě bojí. Jo? Někdo si ji neumí představit. Já jsem třeba měla v terapii pána, který pracoval ve vysoké funkci v korporátu. Byl odborník, byl přeplácený, ale uvědomoval si vlastně, že plní cizí úkoly a vůbec ho to nebavilo. Odešel, dal si rok prázdniny a řekl si, že bude autonomní. No ale ouha, za zády mu nestál korporát. On musel lovit klienty, on se musel nabízet, jako vlastně, že člověk si neumí představit, vlastně ten, kdo třeba autonomní, jak vlastně je to obtížný. Jo? A neustále tu situaci vyhodnocovat a zaujímat k ní postoj. Když ty jsi několikrát zopakovala, jak to je obtížné, v čem je to dobré být autonomní? Dobré je to v tom, že seš neustále v realitě. Víš, jaká je tvoje cena, já nevím, v oblasti té práce, když jsem nějaký jako odborník, a pracuji sama, tak vlastně tu kvalitu mé práce odráží ten zájem. Jo, tam prostě vím, když to dělám dobře, ten zájem je. Když ten zájem není, tak něco asi něco nedělám špatně. Dobře a nutí mě vlastně to změnit. Já nejsem odměňovaná za to, že plním něčí úkoly. Jo, že vlastně ten, kdo pracuje s klienty, tak ví, že neustále se musí starat o to, aby jim měl co dát a ta zpětná vazba vlastně přichází každý den. Jasně. Jo? Žiju v realitě, žiju tedy autenticky svůj vlastní skutečný život. Přesně tak. A mám na něj přímý vliv. To Přesně je důležité. Tak. Jsem přímým tvůrcem. Přesně tak. V mnoha ohledech. Samozřejmě ne 100%, vždycky jsou vnější vliv. To mě jednou vyškolil hezky profesionální hráč pokru, který byl na terapii a vysvětloval mi, jak úspěšný teda, jak probíhá jeho práce a hraje přes monitor a tam vidí dvě křivky. Jak teda momentálně vyhrává a pak tam má křivku, kde on si uvědomuje, jestli tenhle rok, i když momentálně vyhrává, že tenhle rok prohrává a umožňuje mu to ovládat ty emoce. A tak vlastně říkal, já neustále vlastně jsem v té realitě, když je člověk zaměstnán, tak vlastně neví. Jo, třeba budu moc dobrá a nebudu se jim hodit, potřebuju někoho, kdo víc poslouchá a tak dále. A ta past toho autoritářského stádia v dospělosti je v tom, že poslušnost vylučuje vlastní zodpovědnost. Ta tam vlastně překáží. Jo? A teď jsme si pootevřeli dveře k tomu Rusku. Ty jsi řekla, že to Rusko tedy nepodporuje tu autonomní osobnost. Tak a vlastně, co já vím, tak vždycky, tak autonomní osobnosti, silně autonomní osobnosti Rusko opouštěly a žili v zahraničí. Jo? Takže jim si myslím, že je dobře pod křídly toho ruského ducha, že oni jako vlastně věří tomu, co se jim tam předkládá a to jim vlastně jako dává nějaký klid. Tedy nejvyšší ctnost je brána, že je schopnost dodržet stanovená pravidla. Dodržet stanovená pravidla a zůstat věrný. Jo, vlastně slyšela jsem, jak je vlastně tohle možné, když se ukazovaly fotky masakrů v Buči a tak dále. To je právě ten paradox, když já si představím, že mě by řekli, že ten masakr udělali, dejme tomu, britské tajné službě, což je pro mě naprosto absurdní představa, tak já si budu vyhledávat ty důkazy, které to vyvrátí. Myslím si, že čím víc by takových fotek viděli, tím víc nebudou chtít věřit, že se na tom nějak jako spolupodílí. Tím víc budou rádi věřit té propagandě, která vlastně jim říká,
my za to nemůžeme, to jsou fejky, jo, protože vlastně ten člověk si nemůže dovolit kritický odstup, protože by se mohl zhroutit jeho život. Jestli to správně jako si skládám, je to vlastně tak, že pokud jsem součástí vlastně jakéhokoliv společenství, to může být korporát, to může být politická strana nebo příslušnost k nějaké zemi, k národu, a já přijmu principy toho společenství, pravidla a hodnoty toho společenství jako důležitější, než by byla třeba moje stanoviska, a svoji ctnost shledávám v tom, že tedy jsem loajální a dodržuji to pravidla, tak potom mé sebehodnocení se odvíjí od síly a významu té instituce, se kterou jsem se spojil. Je to ano, tak? V podstatě ano. Takže jsem-li teď, fakt ale jako ilustrativně, jsem, tak radši ani nebudu mluvit o Rusku, ne. Jsem-li nějak manipulovaný zaměstnanec korporátu a vím, že dělám nemorální věci, ale dělám je, protože pro korporát je to třeba, čím víc moje firma, pro kterou pracuji, bude silná, velká a mocná, tím víc jsem přesvědčen o své hodnotě, protože říkám, já to spolu vytvářím. Tak. Já na to mám ten svůj vliv. Přesně tak. Vždycky, když pracuji pro systém, tak to vlastně je takhle. Já mám třeba kolegu psychiatra a ten odešel ze zdravotnictví, protože si uvědomil, že po tom, co byla víc ohodnocená nějaká diagnóza, on ji víc předepisuje. Jo, a že tomu aniž nevědomky by to podléhá. Věděl, že jo. Tomu často slyším v terapiích od lékařů, že mají morální dilema, že mají dávat léky lidem, kteří je nepotřebují, a nedávají léky těm, kteří je potřebují, protože jde o to bodové ohodnocení. Mm-hmm. Jo. Mm-hmm. To je velmi důležitý moment. Tím pádem člověk tomu může podléhat, aniž si to uvědomí. To není vědomá volba, nebo nemusí to být. To je ono, ten můj kolega právě byl vyděšen, protože to četl v nějaké statistice, že se to děje, tak si spočítal vlastně, já nevím, za poslední 2 roky ty svoje diagnózy a zjistil, že to dělá taky a že o tom neví. Takže to není jenom tak, že řeknu, já mám zdravý rozum, já takové věci dělat nebudu. No. Když člověk pracuje pro ten systém, tak ten systém to nějak odměňuje, zvýhodňuje a to na mě má samozřejmě nějaký vliv, takže třeba v oblasti těch diagnóz je často člověk na vážkách. Je to tohle nebo tohle. Jo, takže když je... to je jako když si chceš koupit 2 svetry a podíváš se na cenovky a řeknu si, to nevadí, že je dražší. Ale jako nějakou roli to tam hraje. Jo. Ale asi úplně antisystémový svět by tady být neměl přece. Ne, vlastně člověk by si měl dobře vybírat, čemu věří, a neměl by se nikdy vzdávat té kontroly úplně na dlouhou dobu. Jo? Že politická strana, církev, všude jsou lidé, kteří mají svoje zájmy. Jo? A ten systém má vždycky nějaký svůj účel. To je důležité. Teď, jestli tomu rozumím, mám tendenci jako vkládat moji osobní interpretaci jako úplně anti jako systémový a anti-establishmentový postoj vede k anarchii a k nekontrolovanému prostě neřízenému světu, který může generovat spoustu zla i v mém vlastním životě. Tím pádem já bych měl, chci-li být, nebo považuji-li se za autonomní osobu, tak já bych měl být schopen i reálně a vědomě zvažovat, jakému systému loajální jsem a do jaké míry. Neznamená to, že automaticky odmítnu všechny systémy a řeknu, ne, všechno si řídím sám. Ne, přesně tak. Jo? Že to vážím, dám si s tím tu práci. Pokud se začínáme u nějakého třeba sousedského společenství, tak vlastně tomu člověk musí věnovat čas a energii a shodnu se s podobně autonomními lidmi, pak si někoho zvolíme, kdo se nám líbí. Jo, ale je tam třeba věnovat čas, energie a péče jednak sobě, tomu svému kritickému myšlení, a pak vlastně i těm komunitám, v kterých se pohybuju. Mě teď ještě napadá, když bych člověku, který chce zůstat v té autoritativní fázi, kdybych mu nabízel tu autonomii, nebo ji po něm dokonce vyžadoval, já tak ho tím budu trápit. Budete. On teda to budeš. Já to jsem měla v terapii osvíceného zaměstnavatele, který chtěl změnit ten klasický model a řekl těm zaměstnancům, ať si sami určí pracovní dobu a plat.
Pro některé bezva, pro některé trápení. Polovina se zbouřila. Jo. Jo. Protože pro někoho je to sejmutá starost. Jo, ten člověk se tím nechce zabývat, on chce plnit úkol. Ale to tím pádem jako nesmírně otevírá najednou dveře, se vracíme k tomu tématu, kvůli kterému jsme se dneska sešli, té manipulaci. Ona vlastně mnohými lidmi může být vyžadována potřeba pravidel. Pojmenujte mi pravidla, já je budu dodržovat. A když patřičně vhodným hlasem, tónem, slovy, emocemi, pěkně působící postavou jsem schopen dávat jiná pravidla, spousta lidí je začne poslouchat. Přesně. Stačí, když pojmenuješ vlastně ty strachy a toho neautonomního člověka, máš úzkost, bojíš se, nevím, že přijdeš o práci, že nebudeš mít dost důchodu, já ti pomůžu. Jasně, já řeknu, ano, mám úzkost, tohle, bojím se, jo, že bude důchod. Ano. A on to ví, tak super, jdu za ním. Ano, ano, vlastně. A ještě mám pocit, já jsem to rozhodl. Já jsem to rozhodl a ten člověk se o mě postará. Jo. Já. Tak. A je pro mě výhodný tomu věřit. Protože kdyby se to nepovedlo, tak je to jeho vina. Jo. Je nějaká statistická práce, kolik zhruba procent z populace jsou lidi, kteří nedojdou do toho autonomního období nebo do té autonomní fáze? Já jsem nic takového nevěděla. Vlastně, co mě hodně zajímalo a týká se také autonomie, je vlastně dobro a zlo v nás. Mm-hmm. Vlastně v každém z nás je dobro a zlo, záleží vlastně na situaci a okolnostech. A ti lidé, kteří jsou autonomní, mají tu hranici jakoby dál. Nevím, jestli jsi slyšel o vězeňském experimentu. Jasně, Zimbardo. Jo, Zimbardo, jak vlastně člověk se stotožní s tou rolí. To byli vězni a dozorci. A ty lidé se opravdu tak začali chovat. Jo, protože ten člověk, který není autonomní a dostane se náhodou do nějaké role, kde tu moc má, tak vlastně může být sám překvapený. On s tou mocí neumí zacházet. Když to ten autonomní člověk tu moc má pořád, ale zná i tu její stinnou stránku. Mm-hmm. Jo? Takže ty autonomní lidé se odmítli třeba toho experimentu zúčastnit, nebo brzo odešli, nebo v tom experimentu to dělal, tuším, Stanley Milgram, kde pouštěl elektrický proud. A říkal lidem, musíte jim dát ještě víc. Ano, a je to na moji zodpovědnost. Tak tuším, že jeden ze 30 se vzbouřil, že to neudělá. Přestože ta autorita říkala, udělej to. To je vlastně poukazuje na banalitu zla, která se ukázala v Eichmannově procesu v Jeruzalémě, tuším, kde on říkal právě, já jsem jenom plnil rozkazy. No. Jo? To byl jenom pečlivý člověk, který dělal, co se po něm chtělo. A tohle si myslím, zvlášť v těchto časech, bychom si měli hlídat. Mm-hmm. Jo? Je to tak, že tedy více než poloviční část populace zůstává v tom neautonomním fungování osobnosti? Já to nejsem schopná odhádnout, když třeba se tak zkoumalo. Soudě třeba podle Milgramova experimentu. Ale statistickou práci nemáme. Jako, já zkusím pak i dohledat normálně, abych to mohl dát. Rozdíl mezi hodným hochem a vrahem, na což jsem se vlastně jako dívala, že když je nějaká jako skupina, taková situace jako třeba v Buči, tak vlastně minimální odhady jsou, že ty zvěrstva páchá 1/3 té skupiny. Minimální. Zimbardo říká 90%. Jo. Radši bych věřila té 1/3. 1/3 se nezúčastní, protože vlastně mají trochu strach, co kdyby něco řekli a otočí se to proti ním. Ne, protože by nechtěli, ale protože se bojí, jaký protože to se bojí, jak to dopadne, a jo, ale nedostanou se do toho rage, že by vlastně dělali aktivně to násilí. Jo, tato třetina jako vyčkává. A ti hrdinové, kteří riskují to, že nastaví zrcadlo ty jako zdivočelý skupině a samozřejmě se stanou terčem toho násilí první, tak to je v jednotkách. Jo. A tam já vidím vlastně
jako tu nejvyšší hodnotu, ke které vlastně můžeme směřovat, jo? Že tam to je to, že člověk i v takové situaci, i když je ohrožen, ta situace je nějakým způsobem nestandardní a šílená, že si zachová tu možnost volby a zachová se jako čestný člověk. Jo, to teďka jsem zachytila v médiích, že kardinál Duka říkal, že ty násilníci z Buči byli v afektu a že to je vlastně jako třeba říct, tak jsem si říkala, na čí straně ten člověk stojí, že mi přišlo, že mluví spíš pro ďábla. Relativizace toho zla, že něco jiného je, když ve válce voják stojí proti vojákovi, tam vlastně se ti změní myšlení z kritického na mýtické. Ty vidíš nepřítele, který je dehumanizován. Když ho nezastřelíš, zastřelí on tebe. Ale ženy a děti, jo, tam se to nedá vlastně vykládat tím, že tam člověk vidí nepřítele. Navíc znásilnění je něco jiného, než když se vlastně člověk brání. Jasná věc, jo? Jasná věc. Tam pak dochází k tomu, že ten člověk, který jakože podlehne k tomu aktivnímu zlu, a to mi přijde jako taková jako odměna od ďábla, jako když se něco učíš, nejdřív ti to nejde a pak ti to jde a máš radost, tak oni vypovídají o úplné euforii, jako o vzrušení, který vlastně člověk z toho, že ubližuje a zabíjí, má. Jo, a to si myslím, že je na té druhé straně už. Tohle je teda úplně jako šílený. Vlastně, promiň. No a tohle si myslím, o tom by se dneska mělo mluvit a mělo by se mluvit o tom, ať že je důležitý a nutný hlídat si to nejcennější a mluvit o těch příkladech, kde to vlastně ti lidé dokázali a ne to zlo omlouvat. To s tebou určitě souhlasím. To je velmi komplikovaná problematika, do které jsme dneska vstoupili. Protože vlastně v těch facebookových hádkách a v těch diskuzích nebo v těch urážkách těch trolů pod těmi mými videí, které se vztahují k Ukrajině, tam to vypadá strašně jednoduše. Ty jsi blbej, věříš něčemu, co je nesmysl, já jsem chytrý, já vím, co je pravda. Ale v reálu ten člověk sám, a jedno v tu chvíli, na které straně je teda ta jako pravda a ta, to právo, ten člověk sám vlastně tím, že do toho nedozrál, tak najednou ve vzduchu visí, nakolik je vinen tím, že hledá někoho, kdo mu jako ty pravidla nastaví. On by měl být schopen posuzovat etickou a morální hodnotu pravidel, se kterými se stotožní, ale přece nemůžu někoho odsoudit jenom proto, že prostě nechce být autonomní osobnost. To přece má plné právo a naopak spousta loajálních lidí je pro tento svět nesmírně potřeba, aby vůbec fungoval. Jo, tam jde jenom o to, že s těmi neautonomními se dobře pracuje, ty se dobře manipulují. S nás než ty autonomní. Jo? A že ten člověk autonomní je zvyklý si ty své hranice i nějaké hranice třeba sebeúcty líp hlídat než ten autonomní, který neumí zacházet s tím, když je mu vložena do rukou nějaká moc. Jo, četla jsem, že jedni z nejhorších dozorců v koncentráku byli pošťáci, holiči, učitelky. Jo, lidi, kteří vlastně jako slouží lidem a myslím si, že to může být v pořádku, když se nedostanou vlastně k takovéhle příležitosti, jo? Jak jsi zmiňovala toho Zimbarda, on byl, tuším, jako jeden z hlavních poradců při jednom procesu s americkými vojáky, kteří týrali irácké zajatce. A on tam právě rozpracovával ten fenomén toho ďábla v sobě, který každý z nás má, a došel k tomu, že vlastně jednání těch vojáků může být pochopitelné, ne přijatelné, ale pochopitelné, že v daných podmínkách, pod daným psychickým tlakem, v dané hrůze, která je obklopuje, je pochopitelné, že se k tomuto mohou uchýlit. Znovu opakuji, nepřijatelné, ale pochopitelné. Tím pádem my můžeme pochopit, jestli to vůbec můžu takhle jako vztáhnout, my můžeme pochopit, proč i někteří lidi třeba chtějí vlastně slyšet zjednodušené vysvětlení složitého světa, chtějí se stotožnit s nějakými prudkými názory, které ale vypadají, jako že to celé vyřeší, ale je to nepřijatelné. Takže vlastně... Jo, proto mně připadá, že
kdybych to třeba přijala, že tam trošku pustím toho ďábla. Jo, že ten úkol nás jako lidí je, že i když to není úplně možné, tak se vlastně snažit blížit k tomu lepšímu v nás. Mohlo by to fungovat třeba tak, že když se tady přou představitelé dvou nějakých táborů, covid, anti-covid, vaxer, anti-vaxer, Rusko, Ukrajina, já nevím, cokoliv, že ta diskuze se může opírat o to, zamysli se, čím, pod jaké činy se touto loajalitou podepisuješ. A zda ty činy jsou pro tebe akceptovatelné ve vztahu k těm hodnotám, které ty chceš ti tou svojí loajalitou dodržet. Je to takhle jo, možné? Jo, to by šlo. Pro mě vlastně, já nevím, vaxer, antivaxer, pro mě ta hranice byla tam, kde jeden útočil na druhýho. Mm-hmm. Jo, že taky mám svůj názor, ale vlastně každý může mít, ale ten útok na toho druhýho, v jakékoliv skupině, ty to máš blbě a ty mi přijde, že není známka té vyspělosti, jo? Že ta známka vyspělosti není jako ty to máš blbě a podívej se na tohle a podívej se na tohle. To zase jako bojuju o moc. Ta důležité je převzít tu svoji zodpovědnost a podívat se, třeba jak říkáš, k jakým důsledkům to povede nebo co to dělá se mnou. Jako, jo? Vlastně to je vlastně daleko těžší, než obviňovat toho druhého a dneska už si vlastně každý najde nějaké jako důkazy pro oprávněnost svého tábora. Jo? Ale jakmile myslím tu energii mrháš v boji proti tomu opačnému táboru, ten opačný tábor to není ten nepřítel. Mm-hmm. Ten nepřítel je jinde. No. Jo, a je i ve mně. A to je dobrý, aby každý z nás si hlídal vlastně toho nepřítele ve mně. Jo? Kdy já ráda podlehnu něčemu, co slyším, kdy já ráda řeknu o někom, že teda on je strašný, že tomu věří. Každý si někdy strašně rád oddechneme, když si to zjednodušíme. A teď tohle to je pitomec, tyhle za to můžou, o čem si tady vlastně povídáme, teď je to takhle. To je jasný. A třeba ve válce to vlastně jinak nejde. Jo? Protože ve válce nemůžeš úplně myslet kriticky. Když tě někdo napadne a je to nepřítel, jo, to může být stejný člověk, s kterým by si třeba půl roku předtím diskutoval a dal si kafíčko a přátelsky jste se přeli, tak teď jde o to vlastně, kdo ho zastřelí. To je dané tou situací. Noro, já ti mnohokrát děkuji za tohle povídání. Prosím tě, ty jsi zmínila i dobro a zlo v nás. To je nesmírně zajímavé téma. Já bych tě poprosil, mohli bychom si chvilku, 5-10 minut ještě o tomto popovídat a abych to dal jako dárek mým Patreonům a těm, co mě podporují tady na tom mém YouTubeovém kanálu. Můžeme. Tak já ti v tuto chvíli moc děkuju a loučíme se s vámi, kteří se normálně díváte na YouTube nebo kteří běžně posloucháte podcasty. Díky, že jste poslouchali. Kdo chcete vědět, jak lze pracovat se stíny v nás, jak to funguje ve vztazích a jaký to má vztah k sebeúctě, poslechněte si i bonusovou část, která je na herohero.co/Petr Horký. A ještě připomínám, že na stránce sokrato.cz najdete i velký seminář Nory Vláškové o fungování lidské psychiky. Mějte se krásně. Ahoj, váš Petr Horký. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushmen.